Je 19. května a v Příbrami právě začíná Den s Antonínem Dvořákem. Ten je součástí každoročního hudebního festivalu Antonína Dvořáka. Na ty nejmenší čekal program paní Žilkové v mateřských školkách Klubíčko a Bratří Čapku. O trochu starší školáci si užili interaktivní pořad o violončelu. Dělám ještě s kolegou, děláme workshopy přímo pro violončelisty, čelování se to nazývá. Středoškoláky na gymnáziu Příbram poučil zábavnou formou o historii a používání bicích nástrojů Antonín Dona. Šlo o to přiblížit ten symfonický orchestr a hlavně ty bicí a tu hudbu těm mladším vlastně posluchačům, těm nastávajícím posluchačům. Hudba zavítala i na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka. Tam, ale třeba i ve foaje nemocnice, v obchodním domě, nebo prostě na ulici, si lidé poslechli tvorbu jak žáků základních uměleckých škol, tak i profesionálních hudebníků. Příbrami vystupujeme poprvé, fungujeme už z dob středoškolských studií. Od hudby až k tanci na základní škole v Jiráskových Sadech se předvedl i baletní soubor. A v ambitech Svaté hory děti vyjádřili hudbu štětci a barvami. Hudba je totiž pro mě je barva, inspirace a cokoliv, co vidím okolo sebe. Do Příbrami zavítala i operní pěvkyně Lída Márová. A tečkou za dnem s Antonínem Dvořákem se stal koncert smyčcového kvarteta Gedrů Way s motem klasika netradičně v netradičním prostředí. Pro Českou televizi Sára Sovičková a Stanislav Kamenický, GYM TV, Příbram.